Ahoj, my jsme měli tadyhle tu Bavárii 47 od Green Wave Yacht Charteru, půjčenou přes Jachta Chorvatsko.cz a teďko jsme akorát skončili, všechno bylo fajn, loď je skvělá, je prostorná, oproti třeba loňský lodi, kterou jsme měli, tak je opravdu větší, to jsme měli 45. Je to znát, je širší. V této lodi se nám hodně líbila lednička, která už je normálně vertikální, takže vlastně má i mrazák, jako není to žádná hitparáda na ty baterky, ale je to furt lepší než taková ta lednička v té kuchyňce. Fakt jsme si to užili a měli jsme taky poprvé plachtu, která se vytahuje z ráhna a ne ze stěžně. A myslíme si taky, že to je lepší a zábavnější, možná i vlastně praktičtější mi přijde. Skvěle se s tím pracovalo, takže všechno fajn na téhle lodi. Mai Tai. Děkujeme jachta-chorvatsko.cz.